Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, tentokrát z jedoucího auta, už jsem někde, kde to jsem mimo ní. Protože to auto bylo tak vymrzlý, to jsem vůbec neměl ani chuť se jakkoliv hejbat navíc, než prostě držet volant a jet. No to je jedno. To je jedno. Včera bylo na ČT Art ten pořad o YouTube a tak. Tak jsem tam měl teda tu reportáž o mně. Tak tomu si něco řeknem. Vys titulek, co tam, co nezaznělo na ČTR nebo něco takovýho. Tak jdem na to. Pokud jste to viděli, tak se koukejte, pokud jste to neviděli, tak se taky koukejte, je to úplně jedno. Já nevím, no, byl bych rád, kdyby to posoudili jiní. Já, když jsem to viděl vlastně po druhý asi, protože já jsem viděl předtím nějaký jakoby náhledovou verzi, tak něco zase tak neuchvátilo. Ale nevím, já nejsem ta cílovka, tak už jsem blblej sám sebou, že prostě poslouchat svoje řeči, takový jakoby rádoby chytrý, tak mě to moc jako nezaujalo. O to více mi líbil celý ten pořad okolo, všechny ty reportáže, jo, že mě přijde, že to moje bylo jako nejslabší z toho, no. Ale tak to je můj jako soukromý názor. Minimálně to byla dobrá zkušenost, takže k tomu si něco právě řekneme, no. To asi řeknu na úvod, že se to točilo asi hodinu a půl a je z toho 8 minut, takže spousta věcí tam není. Ale tak některé věci to zase byly moje záhodlové proslovy, které se prostě takhle nehodějí do toho. Já to od začátku, co točím, tak furt slyším, jakoby, že to mám strašně dlouhý, že se neukážu vyjádřit a že to je nuda poslouchat a tak. A já vím, ale prostě to takhle chci dělat, takže deal with it. A tak jo. Takže hodinu a půl. A to teda vzniklo, že scháněné ta Eva, co tam byla napsaná v titulkách, Lamelová, nebo Lamelová, že teda dělají ten pořad průvan. Jehož cílem je jakoby propagovat věci, které se nedostanou jen tak do mainstreamu, témata lidí a tak. A scháněla narychlo právě nějakého youtubera. A dostala teda kontakt na mě. A tak jsme se nějak domlouvali, jo. A já teda samozřejmě jsem hned na začátku říkal, že prostě jakoby já zde jsem, že jsem prd jako youtuber. A že si chce nějaký dospělý youtubery, takže takových je víc a že mám i na ně kontakty. A ona jako, že to jako nechci dělat a já říkám, no tak jako klidně, ale nepozorňuji na to. A ona, že zase mi líbí ten můj styl, že je takový jako autentický a tak, no. Že to je velký opak vůči těm jakoby dětským youtuberům nebo těm klasickým a tak. Jo, možná je opak vůči Svendovi třeba, který už je taky takový komerčnější. Takže jsme do toho šli. Vymýšlelo se, jakým způsobem se to bude natáčet, protože to bylo hodně jakoby na kolení, jo. Ona taky říkala, že mají na tom minimální rozpočet a tak. Prostě je to pořád v 11 na ČT Art, jo. To je ještě horší než ta kvota, co má Stigur jakoby na Twitchi, jo. Tu jednu moji kvotu, že jsem já něco jako ČT 2 po 24. hodině, tak tohle je vlastně něco takovýho, jako. A ještě takovýhle alternativní pořád, který má hodinovou stopáž a má minimální rozpočet. Takže prostě tam to je hodně tak jako na kolení. Takže jsme to vymýšleli tak jako spolu a nakonec se vymyslelo řešení, že teda, což byl jeden z těch původních nápadů, pak jsme se k němu vrátili, že se to může točit v autě, že to bude vlastně jako moje takový další jakoby video. Takže jsme nakonec jeli mým autem, protože mám tady držák na ten telefon a ty holky dvě seděly tady kolem mě. Vy jste vlastně viděli, když to tam můžu dát na začátek. Protože Trovolovi. Tak seděli takhle vedle mě s kamerou a jakoby se scénářem s otázkama tak. Takže jsme jeli tam a zpátky tuhle moji cestu jako do práce z práce, protože tu znám, že jo, tak se nemusím zase tak úplně soustředit na tu cestu. A točilo se to, no, tak tu hoďku a půl. A byly tam zajímavé věci, jo. Některý jsem rád, že teda vypadly a některý zase mě docela mrzej, jo. To, co jsem rád, že vypadlo, bylo třeba to, když jsem tam víc spekuloval nad těma vidělkama z YouTube, což tam trochu zaznělo v té reportáži, kdy jsem jakoby počítal, kolik to může vynášet a nějaký tisíce views jsem tam jako kombinoval a pak jsem říkal, ty vole, já stejně o tom jim plý kulový.
jo, tak jestli to stojí za to, ale nakonec se tam nedala. A tak to je to, co je dobrý, že tam třeba nebylo. To je jediné, co jsem tak jako řešil. Že by bylo takový misleading. Ale třeba, co mi mrzí, že tam nebylo. Tady se mě ptala na moji inspiraci k tomu točení, kde je můj vzor a kdo mě inspiruje. Tak jsem říkal, že vzory žádný nemám, protože nejsem puberťák, že si jedu svoji cestu. Ale že rozhodně mě inspirovali různí lidé. A jenom jeden z nich se tam nakonec dostal v jiný souvislosti, protože jsem o něm mluvil dvakrát. Takže v té inspiraci jsem prvního říkal Struha samozřejmě, jo, protože kvůli němu a díky němu a tomu, jak on mluvil o tom točení, tak jsem já začal točit. Jo, a používám nějaký ty jako věci, o kterých mluvil, jak se to má dělat. To je dobrá inspirace. No. Tak snad se k tomu vrátí chlapec, až se trošku dá dokupy. Pak jsem samozřejmě zmínil Pavla Nováka. Jo, protože na toho jsem se přisál jako tak ze začátku hnedka, jako na nějakého rozpělýho youtubera, co točí o politice a tak. A ten mě taky inspiroval hodně. Čím mě inspiroval? To prací s komunitou, točením v autě. A hlavně tím dělat si to prostě po svým. Jo? Nebo mít to jako fakt na háku a být nad věcí. Jo? V tomhletom ohledu. Tak to bylo dobrý. No a třetí, teďka ta nejčastější inspirace byl Esy, který se tam pak dostal. Který mě zase inspiroval jakoby tím takovým umělečtějším přístupem. Nebo takovým... Jako myslet na to víc na... No, takhle nějakým tím způsobem ne, že bych dělal, já furt sedím a točím v autě, jo. A že občas střihnu někde nějaký jiný záběry s hudbou, tak to se vůbec nepočítá, ale nevím. Baví mě to zase ten přístup. A víc mě to ukotvilo v tom mém přístupu, jakoby zase být sám sebou a jet si tu svoji cestu. Jo. A pak si snad najít nějaký diváky, který budou na podobné vlně. A nebo si občas pustit nějaký video na nějaký téma, ať už vegani, nebo politika, nebo naopak všechno jedinýho než politika, hry a tak. Takže to mě v tom utvrdilo. Tak to je škoda, že tam nezaznělo. Pak tam byly zajímavé pasáže. Takový... Ale to možná je dobrý, že nezaznělo. Aspoň mě zůstane kolem mě nějaké věci, co si já o tom myslím o té tvorbě. A nikdy jsem o tom nemluvil a tak. Jo. Ale třeba příklad, že se tam jsme řešili, jak jakoby pracuju s tím vnímáním sám sebe. Jakoby... Takový ty, že tam je třeba prostřih, kdy mám ten rámeček, recording, že jo, a je to nějaký jako mimo záběr. Nebo takový to, že natáčím se, když nasedám do auta, to znamená, musím zapnout telefon, vylít se auta, vrátit se. Že pracuju s touhletou jakoby realitou, jakoby ta taková, že tam reflektuju sám sebe, že jsem já ten, co točí video a tenhle ten vztah. Jo, tak jsem o tom nějak mluvil, jak to je, jak s tím pracuju a jak to je pro mě třeba nějak důležité. Jsem rád, že tam zaznělo s tou komunitou. S těma komentářima, to jsem si tam rypnul do YouTube, jak to mají designové blbě udělaný, tak jsem snad taky ze sebe neudělal úplnýho vola. Ale jako myslím z toho od začátku a furt se mi to potvrzuje, no, takže to asi sedne. Ale jo, takže nakonec z toho vzniklo tohle. Snad to někomu poslouží jakoby pohled na to, jak se to dá třeba dělat a o tom dospělým YouTube a tak. Bylo to točený to už je, no jak jsem o tom začal mluvit, asi 3 týdny, měsíc zpátky. A i ta tvorba potom tak vznikla tak jako stylem, že já jsem jim ještě poslal ty své znělky. Já jsem to nahrával vlastně na svůj mobil, že jo, a to oni použili, takže tam záběry z té kamery jsou minimálně a většiné z toho mimo mobilu, což taky řešili. To nám nevezmou, že to je točený na mobil a to musí být na ty naše super kamery. Tak nakonec jsem myslel, že vlastně se točilo na kameru i na tohle a že řekl, my jsme točili na kameru, plus tam máme záběry z toho telefonu, ale nakonec tam jsou samý záběry z toho telefonu. Takže to. Ale třeba, co ta televize vůbec neřeší, jo? Já nevím, jestli jste si všimli v té reportáži, že jsem tam takový jako bledej, vyblitý barvy prostě. Jo, protože co já dělám s těmahle videama, že já to zazumuju trošku, protože prostě ten telefon to bere moc dálky a mně přijde, že tady zbytečně kolem mě moc auta, takže to trochu zoomnu vždycky. Což je i fajn, že točím na Full HD a pak to grabuju, hele, policajti ještě, že přede mnou zase někdo jede. Pak to grabuju na těch 1280 na 720. Takže i tím, když to zazumuju, tak ta kvalita tam zůstane. A hlavně si hraju s barvičkama tak, zvednu jas, kontrast,
barevnost, teplotu barev a tak, a to tam přidám a pak to vypadá, když už prostě musíte na mě čumět, tak jedu jen v autě, tak aspoň ať to jakoby trošku nějak vypadá, ale to v té televizi vůbec prostě nedělá, no, řešíme, jenom zvuk se řešil nějak postprodukčně a to taky, fakt, to mě jakoby fakt překvapilo, jo, že to není zas tak, teď to není vůbec ještě udělat vlastně, jo. Dobře, tak já chápu, že mají úplně mikroskopický rozpočet a že to chtějí prostě vyplivnout, ale nasadit nějaký filtry, jo, na všechny ty moje videa, na jakoby tu moji stopáž, šlo dát jeden filtr hromadně, trošku ten poladit, a vypadalo by to o kus líp, klidně bez toho zoomování, to se, tím si člověk musí trošku vyhrát. Takže to mě fakt docela překvapilo, no. Takže ten finální produkt je vidět, že je to takový jakoby šitý třeba horkou jehlou, ale tak to asi odpovídá tomu druhu. No, když tam měli ty další záběry, nebo ty další reportáže, tak to taky bylo vždycky statický záběr na člověka, co mluví. Tak to není zas taky drahý, ale ty barvy tam vyšly líp, tak asi to bylo v lepším prostředí, no. Oni pracují s tím prostředím, což je taky v pohodě, že jo. Když fotograf vyfotí fotku a nemusí upravovat, tak to je taky jako kumš, že jo. Ale já bych to upravil. A tak to je asi k tomu všechno. Jsem rád za tu zkušenost, už kvůli tomu zase mě to něco dalo dál, co se týče, já nevím, jak točit, jak mluvit stručně, i když se to vůbec neprojevuje. A tak, a jak fungují nějaké různé další věci. A to je to, co mě na tom baví hodně, a o tom jsem tam mluvil taky, že mě baví všechno to kolem. Jo, všechno to tyhle ty vlny a tak, to všechno to kolem. Do toho patří ta komunita, jo, ale i to produkování těch videí. A ta propagace nějaká a to, jak se o tom pak jako mluví a tohle to bylo další věc, jakoby to kolem. A to je super, no, že jsem si to mohl takhle zažít. Jsem za to rád, takže díky ČTčku a Idealence. A snad to bude mít nějaký přínos. Tak jo. Třeba jsem úplně zapomněl u toho vlogu vám říct, ať mě lajkujete a dáváte komentáře. Stejně lajkujete, ale komentářů tam zatím moc není, nebylo. Stejně to bylo takový šílený video. To mě pobavil ten feedback od toho jednoho kluka, týpka, že to je jakoby strašně moc témat a roztahaný a tak, tyjo. A to zrovna bylo video, kde jsem mluvil nejvíc věcí, když tam je 1000 témat. No to je jedno, teď řešíme tohle video. Takže pokud se vám líbilo, tak hoďte like. Napište mi koment, co jste si mysleli o té reportáži, link je samozřejmě v popisku, to jsem zapomněl říct. Hlavně se podívejte na celý ten pořád, myslím si, že to je fakt dobrý. Co se týče jakoby YouTube a o YouTube, tak to je docela poučný. Jo, řekl bych, že jo. A hlavně potom vysílali ten dokument o Mikey Pánovi a kvůli tomu jsem nešel spát. Zas tak brzo, ale zatím teda žiju a neumírám, tak to dobrý. Takže na to určitě koukněte. A to už je všechno. Uvidíme se u dalšího videa, který bude zase úplně na nějaký freestyle téma, co se někde zjeví. A což bych mohl trošku slíbit, že bych fakt chtěl s něčím jakoby popohnout, jakoby to zase nějak posunout dál, no, když už jsem takhle jakoby velká hvězda, celebrita. Minimálně bych mohl zapracovat právě na ty nějaký stručnosti a točit ty videa fakt jako pojď tady zrovna dostáváš ty informace, kvůli kterým jsi přišel a ne tu všechnu máčku kolem. Tak uvidíme. A já hlavně, jestli mi vyjde ta práce, to je zase konec videa. Jestli mi vyjde ta práce, tak budu se určitě točit jinak a míň asi. No, protože nebudu mít čas tolik jako teď řešit nějaký edit a komentáře přes den a tak, to prostě se budu soustředit na tu práci, abych to tam rozjel pořádně. Já jsem takovýhle vykopávač, jo, když nejsem ten dojížděč. Takže to už je fakt úplně všechno. Užívejte si sluníčko zevnitř a nechoďte ven, protože tam je kusa jak prase. A mějte se a uvidíme se u toho příštího videa. Čus!